Ahoj, já jsem Reddick Wolf a teď jsem nový Taipei v shopu Yangge Wanji. Doufám, že jsem to řekl správně čínsky. Tenhle shop je malinký, pozvala mě sem kamarádka. Mají tady jak zbraně od různých firm. Hlavně preferuju, já koukám GNG. A prodávají tady jak komponenty, tak taky vojenské vybavení. Já to tady vezmu všechno detailem. Je to takový malý shop. Mají tady 4 kočky. Vlastně, co potřebujete. Není to moc velký. Je to tady všechno zboží takový hodně nahnácaný na můj vkus. Sem tam tady objevíte zajímavé věci a samozřejmě jsme v Asii, tak úplně za hubičku. Tohle je jméno shopu. Yangge? Yeah, Yangge Wanji. Yangge Wanji. Wanji is the pot. Okay. Jste slyšeli, jak se ten shop jmenuje? To stejně zapomenu zase, ale tak se to pokusím napsat. Tak jo. Zásobníky. Různý další komponenty. Je to tady opravdu docela nepřehledný. Takže toho zboží je tady opravdu hodně. Tak ještě rád se zvádí. Nemám brýle, doufám, že se vidíte stane. Pěkný. No, ohledně Asie, oni tady ty brýle prostě moc neřeší, oni to neřeší na Ivě. Prostě je to tady trošku jiný. Tak to je jenom pro případní hejtry. Very light. It's a WE and the Glock 17. Okay. And this one, the gun is this guy made it. So you can try to add all your what's it about maybe. Yeah. Tak. No v podstatě není tady, co bych natáčel víc. Takže spíš pořídím několik fotek. Takže prozatím se loučím. To budu pokračovat ve středu, bych měl být v Taichungu, nevím, jestli stihnu nějaký shop. Ale určitě strávím tam celý týden. Takže uvidíme, co pak vymyslím s naším kapitánem Francie. Takže zatím se s váma loučím a dalšího videa